krásný den, vítejte u nového vlogu. Dneska je sobota, 20. května. Konečně i tady v Anglii se počasí umoudřilo a začíná být hezky. Měli jsme docela dlouhý takový jako studený jaro, kdy nevyloženě pršelo, ale prostě bylo docela dlouho chladno. Už si pamatuju, že touhle dobou jsme se třeba koupali v bazénu a teď si myslím, že jako je ještě na to zima. Nevadí, každopádně máme dneska sluníčko, mělo by být celý víkend krásně, takže jsme si naplánovali nějaký výlety. No a teď zrovna jedeme do Hinton Ampner. Netuším i vůbec, jestli to čtu správně, protože netuším, jak se to čte. Je to nějaký panství se zahradama z National Trustu, kam rádi jezdíme, takže se tam jdem podívat, projít se tam, udělat nějaký fotky a videa. A vezmu vás sebou, ukážu vám to. Jinak dneska jsem se sladila do červené, mám červenou rtěnku, červený vlasy, červený baret, protože jsem se bála, ráno bylo 15 stupňů, bylo ještě docela chladno, tak jsem se bála, aby mi nebyla zima. Vzala jsem si i červený šaty, vám potom ukážu. Takže jsem se takhle sladila. No a těším se, protože po dlouhý době, minulý víkend byl teda taky docela hezký, to jsme taky byli na výletě, ale těším se, protože konečně začínám cítit, že přichází léto a strašně se na to těším a líbí se mi to. Je prostě krásně a člověk se prochází v nádherných anglických zahradách a je to prostě krása. No, budem tam za 5 minut, už jsme teda nějakou dobu na cestě, ale za chvilku jsme tam, tak jsem zvědavá a těším se. Nevím vůbec, co od toho čekat. A ještě jsme tam nikdy nebyli, takže je to poprvé. Tady a je to tady strašně krásný. Je tady asi tak milionkrát víc lidí, než jsem čekala. Ale je to nádherný, takže to chápu. A jsou tady úplně nádherné zahrady, všechno tady kvete a hlavně jsou tu všude vistérie, které visí a jsou úplně nádherný. Krása, takže tady fotíme, natáčíme a hodinu vždycky čekáme, než nám uhnou lidi, aby jsme udělali jednu fotku. Takže se vždycky lidi postaví přesně na milimetr tam, kde potřebujeme fotit. Ale jinak i vevnitř to bylo hezký, mohla jsem tam udělat nějaký záběry, takže jsme natáčeli. Což je fajn, protože nikde se natáčet nesmí. Užíváme si, to je fakt krásně. Po nějak léto, kdyby už bylo, viď? Jo. Já už začínám mít hlad. Já už mám hlad asi hodinu a půl. Fakt jo? Jo. To znamená, že od té doby, co jsme přijeli. Jo. Co si dáme?
pozemky vlastně toho, těch zahrad a toho panství. A jdem se ještě projít tady sem, protože jsme viděli, že tady lidi chodí až někam tamhle dozadu na ty louky. A vypadá to hrozně hezky a je hezký počasí a dali jsme si něco dobrýho, protože jsme měli hlad, tak se jdem ještě projít. A tam jsou nějaký ovečky nebo něco v dálce, vidím. Tamhle taky? Jo, tamhle taky! Co to zase rozbil? To bylo už, jo jo. To bude starý strom. Už se trošku zatahuje a tady zase modrá obloha. Každopádně právě mě zastavila nějaká starší paní, jestli si mě může vyfotit, že vypadá moc hezky, že mi to sluší. Tak to se mi ještě nestalo tady v Anglii. No, děti to furt někdo říká. No lidi mi to říkají, ale nechtějí si mě fotit. Jo, ten pán s houtaškou v tom Egyptě na té pláži. Jak si s tebou chtěl vyfotit. Jo, to je pravda, ale myslela jsem v Anglii. Jo, jo. No, ty pípata. Ty jsou hezký. Je. Hele, už ti utíká. Tak už máme skoro 6 hodin večer, vůbec nevím, jak celý den zase utekl. Každopádně to bylo hrozně super, hlavně, že bylo krásný počasí konečně a sluníčko, tak člověka to tak nějak prostě nabije. Je to super, no, konečně tu máme nejlepší období v roce. Každopádně to tam bylo strašně hezký, udělali jsme tam asi milion fotek a videí a i jsme se tam prošli hezky, fakt jak tam kvete i ta Wisteria, nádherná, prostě krása, krása. No a teď jedeme domů, za chvilku už budeme doma a máme v plánu akorát si dát véču a sprchu a na holky už se strašně těším. Jsem je sledovala kamerou a hoví si tam, takže se na ní těším, až jim dám něco dobrýho a pomazlím je. A asi si jenom něco pustíme, najíme se a budu spát. Zítra bychom chtěli taky vyrazit do jednoho hezkýho parku a domu. Zítra by mělo být, doufám, taky hezky, ještě jsem se teda nedívala dneska, ale dívala jsem se včera, bylo tam sluníčko, tak doufám, že se nám to vydaří. Ježišmarja, to byl hub. A uvidíme, no, dneska už nemáme žádný velký plány, budeme odpočívat a uvidíme se asi zase zítra. Přijeli a ještě jsme se rozhlídli na louku holkám natrhat travičtu a tady ještě 7 krásky jim jdu nazbírat, ty mají rádi. Koukněte holky, co mám, koukněte, protože moc dobře víme, co to je. Jo, ty nevíš, co to je, viď? Jo, dobrý to je, chutná nám, dobrý to je, ale musíme být obezřetný. Akorát tady je trošku vedle, aby... Tyjo, ty jsi toho nazbíral hodně. Dobrý to je, dobrý to je. Tak teď jsme dorazili domů a klasické nakupovací okénko. Mě vždycky takhle u těch National Trust panství nebo budov nebo prostě těch míst, tak mají nějaký obchod, kde se prodávají jako nějaký dobroty a věci a klobouky, takový mix, jako i suvenýry a tak. Činou tam něco koupíme, protože tam mají docela dobrý věci. A v tomhle dokonce měli i takovej koutek, kde měli jakoby od lokálních výrobců a tvůrců věci, což bylo úplně super, bylo tam jako fakt na výběr velká spousta super věcí, takže jsme si něco koupili. Takže první jsem si vybrala 3 pohledy takhle do Travelbooku a asi možná jeden pošlu mamce, ještě uvidím. Pak jsem vzala tady ty mýdla, které jsou dělané ručně, jsou s kozím mlíkem. Strašně krásně voněly, měly tam na výběr i jiný vůně. Vzala jsem tady ty 2, jedno dám mamce, protože tady píšou, že jsou bez parabenů, bez palmového oleje, žádný umělý látky, barvy, vůně. Fakt strašně krásný voně i přes tu krabičku. Mamce, protože má docela citlivou pokožku a má občas problém s lupenkou, takže si myslím, že je to super dárek. Takže jsem za 2 a jednu teda pro nás, protože už mi dochází sprcháč. Pak mi tady Martin koupil tuhletu čokoládu s borůvkama. Ty borůvky jdou cítit, jenom jak jsem vzala do ruky to balení i teď je cítím, jak voní. Jsem na to celkem zvědavá. Ještě jsem tady tu čokoládu vůbec neměla. A tady mám jednu čokoládu pro kamarádku, protože má ráda gin and tonic a přišlo mi to zajímavá čokoládová příchuť.
a dobrá čokoláda, takže jsem ji vzala. Jsem zvědavá, jestli ji bude chutnout. Pak si tady Martin vzal marmeládu z mandarinek, což jsem možná asi nikdy předtím ani neviděla. Já už jsme ji teda ochutnali a je moc dobrá. Tady dokonce píšou, že ji vyrobili lidi s postižením. Tady nějaký Auntie Walls centru, což ani neznám. Skvělý, to mám radost, že můžeme takhle podpořit. No a já jsem si pak ještě vzala tady tu, protože já miluju černý rybíz. Prostě černý rybíz je top strop. Snad z marmeláda se dá, miluju prostě kyselý chutě a miluju ho i čerstvý, ale mám ráda i marmelády a tady má být ještě nějaký gin. Tak si myslím, že je to docela zajímavá kombinace. No a jak jsou tam vždycky takhle ty suvenýry a ty obchůdky, tak vlastně výtěžek z prodeje těch věcí jde buď vlastně těm lokálním tvůrcům, anebo jde přímo tomu National Trustu, který potom má peníze, aby se mohl starat o ty budovy, zahrady a udržovat je prostě ve stavu, aby se lidi na ně mohli dívat a opravovat je a tak. To je super, takže když můžu, tak si tam něco koupím. Určitě byste to sehnali třeba v obchodě levněji, třeba takovou marmeládu, ale za prvý jsou hrozně dobrý tady, ty my jsme měli nějaký jiný. A za druhý je fajn, že můžu podpořit dobrou věc a já ráda takhle cestuju, takže to mám radost. No a pak ještě, když jsme teď přijeli domů, tak tu na mě čekal takhle balíček od Davu. Vyskočila na mě na Facebooku reklama jako od Dav, že si můžu zažádat o vzorek tady ty opalovací pěny. A myslela jsem si teda, že mi přijde malinký vzoreček nebo nějaká prostě malinká lehvička, ale přišla celá takhle asi full size balení. Mohla jsem si vybrat i odstín, takže jsem si vybrala light. Musím říct, že já normálně jako opalovací pěny a takovýhle opalováky vůbec nepoužívám. Ale mám hrozně světlý nohy a mám tam docela hodně žilek, který jdou vidět, který prosvítají a který je fakt hodně pod tou bílou kůží skoro průhledno to jde vidět, takže jsem si říkala, že proč ne, aspoň, že budu připravená trošku na léto. A takže se těším, taky až to vyzkouším a jsem na to celkem zvědavá, protože jsem četla recenze od nějakých slečen na internetu, co už to zkoušeli a psali tam, že je jako suprovat. No a pak mi ještě dneska ráno úspěšně dorazila jedna věc a to jsou tyhle UV samolepky do oken, které by měly zabránit tomu, aby do nich naráželi ptáčci, protože my tady nahoře máme tohle velký okno. A tenhle týden mě vzbudila ráno rána veliká, teda byla jsem v šoku úplně, asi jsem tušila, jak to dopadne, protože to byla fakt strašlivá rána. Každopádně jsem se hned zvedla, šla jsem se podívat dolů, dole vlastně pod oknem na zemi ležel ptáček, který se sebou škubal a když jsem zbudila Martina a se běhli jsme dolů, tak bohužel už byl mrtvej, takže na jednu stranu jsem ráda, že to bylo celkem rychlý a nemusel se nějak trápit nebo něco na druhou, teda to bylo hrozný. A právě jsem si vzpomněla na to, že už jsem nějakou dobu chtěla objednat tyhle UV samolepky do oken, jsou to takovýhle samolepky, který pro člověka jsou skoro neviditelný. Měly různý jiný tvary, nějaký lístečky a houbičky a kolečka obyčejný a tak. No a nalepí se to takhle do oken a vlastně ptáci oni nevidí sklo, takže velmi často právě zemřou, takže narazí do těch skel velkou ranou a prostě je to zabije nebo jim to nějak ublíží. Je to prostě hrozný a myslím si, že je to zbytečný. No prostě jsem si vzpomněla, že jsem před nějakou dobou na internetu četla tady o těch samolepkách, který se právě nalepí do oken a protože jsou UV, tak ti ptáčci vnímají vlastně to UV spektrum těch barev a oni pak budou vědět, že prostě tam nemají lítat. Četla jsem od lidí komentáře, že to pomáhá, četla jsem, že to nepomáhá. Někde jsem dokonce četla, že aspoň minimálně, když nestačí jako úplně se tomu vyhnout, tak minimálně zpomalí. A ten náraz není tak velký, takže jim to neublíží, takže myslím si, že nic nedám za to, když to tam prostě dám a budu doufat, že už nám tady žádný ptáček nenarazí, je mi to teda strašně líto. A byla jsem z toho špatná, nemohla jsem pak spát, takže jsem to právě objednala. Objednala jsem tady tu značku. Měla dobrý hodnocení na Amazonu, ale objednala jsem ji z eBay, protože měli rychlejší dodání a poštu zadarmo a celkově mi to přišlo lepší. Takže to jdem zkusit. Nikdy předtím jsem to nedělala. Nevím přesně, jak to funguje, takže jsme tady s Martinem četli právě návod a jdem to tam nalepit. A tady mám ještě nějaký divokou zahrádku. Takhle mi tady rajčátka, jahůdky, papriky, pak tady mám salátky, ty ještě musím přesadit, tady to taky budu přesazovat. Tamhle skořicová bazalka, je tam koriandr, no a zbytek mi nějak nevzešel, tak nevím. No jinak píšou tady nějaký informace, že se má předtím to sklo umýt, což je jasný. Píšou tady, že má být sklo teplý, nejlépe nad 50 stupňů, což je dobrý, protože teď jsem praží to sluníčko, takže určitě asi to pak bude líp držet. Nevím, zkusíme to tam nějak nalepit a uvidíme zhruba doprostřed, nebo někam zhruba, aby to bylo všude a uvidíme.
Myslím si, že zase takto velký okno nemáme, že by nám ty 4 samolepky mohly stačit. Tak tady píšou, že pro nejlepší výsledky, že by se to mělo každý 4 měsíce měnit, anebo že se to má zkontrolovat právě nějakou baterkou speciální, co asi taky prodávají. Tady píšou, že to záleží hodně na tom, kde to je. Nám tam sem svítí docela dost, tak jsem zvědavá. Docela bych to ráda po 4 měsících vyzkoušela. Myslím si, že to vydrží díl. Všichni lidi psali na internetu, že to vydrželo mnohem díl, než tady píšou. Takže tam se tady píšou i nějaká. Že se dá koupit nějaká UV liquid, nějaká vodička nebo nějaký spray nebo něco, která se dá nastříkat na to okno anebo mezi ty samolepky, což je hustý, o tom jsem nikdy neslyšela. Na to pomůže ptáčkům, o tom jde. Jdeš na to? Můžu. Můžeš, no. A vypadá to celkem hezky, si myslím. A je to skoro neviditelný. Zkus, no. No, z mojich zkušeností většinou tady zůstává jakoby obtisklý občas ty ptáčci, nebo prostě jsou tam hovínka, jde vidět, že prostě asi narazí tam. Takže dáváme jednu i doprostřed, zatím jsme je dali takhle a jednu dáme asi ještě sem. Hodila by se ještě jedna tamhle do rohu teda, no, tak možná objednám ještě jedno. Jo, asi jo. A to se jako nalepí a jde to jako sundat, nebo? Já to nechci zkoušet, ale myslím si, že to bude sundat. Jo. Že to je, jak máme v autě samolepka, víš? Jo, takže jde to takhle prostě sundat, sloupnout, zase nandat, takže kdyby náhodou se to chtěli vyměnit nebo cokoliv, tak s tím není vůbec žádná práce. No, máme to tam. Možná by nám ještě tu jednu, ale vypadá to hezky a myslím si, že by to mohlo pomoct. Hlavně tom prostředku. Vždycky to byl ten prostředek, kde jsem viděla, že prostě ten ptáček narazil. Doufám, že vám to pomůže, ptáčci. Krásné ráno, dneska už máme neděli a je 10:30, my už jsme asi tak přes hodinu na cestě a jedeme dneska zase na nějaký starý dům. Nevím, jak tomu mám říkat, jestli prostě panství nebo prostě nějaký starý dům se zahradama. Podle fotek to vypadá velice zajímavě. Měla jsem to hodně, hodně dlouho na listu, na seznamu míst, kam se chci podívat. A vím, že jsem tam viděla krásné fotky, jak tam roste wisterie úplně nádherně. Takže jsem se rozhodla, že tam pojedem teď, protože wisterie právě kvete. Máme tam být asi za 17 minut. Uvidíme. Jsem celkem zvědavá, jestli tam vůbec zaparkujeme, protože tam psali, že o víkendech nebo prázdninách a tak, že mají omezený parkoviště a že je dost možný, že ho prostě zavřou, když bude plno a už vás tam jakoby nepustí. Chtěli jsme vyjet trošku dřív, aby jsme tam byli na otvíračku, což bylo v 10, ale nemohla jsem nějak dneska spát a nechtěla jsem mi vstávat. Takže to bylo trošku později, o 45 minut. Tak uvidíme, jestli se tam dostaneme, já doufám, že jo. Trošku se obávám, aby to nebylo ještě horší než včera s těma lidma, protože to asi vypadá, že teda je to tam hojně navštěvovaný. A uvidíme, těším se i na ten dům zevnitř, viděla jsem taky fotky a vypadalo to hodně zajímavě. I zvenku to vypadá hodně zajímavě, takže vás vezmu sebou a no, uvidíme, co nás čeká. Tak jsme zjistili, že je tady nějaká trasa, jsou tady asi, nevím, asi 5 jich tam bylo, kterýma se dá dostat k tomu domu. Tak jsme vzali nějakou takovou střední a procházíme se tady teda a tady tudy někdy bychom se tam měli dostat, ale je to tady moc hezký, koukně, tady jsou palmičky. Tady si lidi dávají i piknik, moc hezký to tu je. Cítil jsi deku? Sednu na bundy. No, já bundy nemám. Tak si sedneš na zem. Hele, tady zase voní ty keře jako včera, to jsou stejný. Ty voní silně, co? Jo, tam je všude česnek. Jo, medvědí česnek, no. Paráda. Jsem zvědavá, kdy uvidíme ten dům. Jsme ho vlastně ještě vůbec neviděli. Jsem zapomněla říct, jak se to jmenuje. To Tintesfield a absolutně netuším, jestli to čtu správně. Prostě tak se to píše. Jdeme to teda nějak se tady projít a najít, no. Jdeme správně vůbec, neměli jsme jít tady, ještě taky cesta. Jo. Tak uvidíme, no. Těším se. To je ono, tak už jsme tady, tu počkat, teď říkali, že to je 30 minut. Tam fakt psali, že to je 30 až 45 minut. A teď jsme tady. No tak to je vtipný, ale tam má nějaká pěkná zahrádka.
Kupujte tuto dobrou vodičku, je velmi dobrá, obsahuje vitamíny, které vám zaručeně prodlouží život. Doufám, že jim to ukážu. Pupíčku. Jo. Nebudu je dráždit drobrotama, co by mohli mít. To je hezký, ale... Chlaví. Krásný. Musíme se i mimo domov bavit o dětech. Cože? Jo, o dětech, musíme jasný. Se i mimo domov. Video, takže se mějte krásně.